Čau všichni, zdravím vás u nového videa a dneska budeme expozovat EO Gaming Roblox. EO Gaming Roblox je youtuber podobný jako Ubiquitous Single, Clownshare a tedy prostě to je třeba pořád jakoby like and subscribe if you want to stay with this cute little bacon. Prostě tak jakože já vím, že mi vůbec nebylo rozumět, ale nějak takhle. Má úplně hrozný prostě to samý, že vyrácivo lajky a prostě pořád jenom nějaký like and subscribe if you love your home, nevím. Prostě. Nechápu prostě, co je tohle za divnej divnej prostě, úplně divnej content, stejně nikdo ten se nedá, má úplně, jo a jakože má úplně brainrot content prostě, to je fakt úplně hrozný, jakože ho mám taky docela brainrot, ale prostě já ty aspoň videa mám aspoň nějak zábavný, ale prostě jako jo a by the way, na tohle udělám i anglický part, protože mě od tohle poprosil tenhle ten týpek, který asi nebude úplně asi z Česka, takže na to ještě udělám v anglickém dubbingu. By the way, jsem to nejdřív udělala v tom českém, protože mě tam moc teda najde takový ten voka, takový ty, to je jedno. No prostě ten EO Gaming fakt potřebuje přestat, jakože třeba tam mají úplně hrozný ty voice changery, nebo takový ty text to speech voice, to je fakt úplně hrozný. Prostě nechápu, jak prostě ty lidi ještě chápu, ale opravdu bych měl dostat ban za to, jaký natáčí content. Prostě nechápu prostě ty lidi, kteří mají content jako Ubiquitous Single a jako ten Bozo prostě nechápu. A teď zde nejlepší čas, reagovací čas. Takže připravte si svoje mozkové buňky a jdeme na to. Including Roblox. Like if you want my Roblox. Subscribe if you want my account. Goodbye forever. Moc omlouvám, kdyby jsem tomu dala nedostatek času tomu videu, abyste to dokoukali celý, protože já nevím, jaký čas to vůbec má, ale radši, abyste nestratili všechny svoje mozkové buňky, které asi teď máte, jak jste se koukali na to video, protože ach jo. To je úplně, nechápu prostě, jak ty lidi prostě se diví, hele, pokud jste ještě v tom videu a máte nějaký mozkový buňky, tak se docela divím a já se docela divím i sama sobě, že jsem se na to dokázala koukat, protože to bylo opravdu úplně odporný, nechápu, jak na tohle se nikdo může vůbec koukat reálně, maximálně tak nějaký dement, ale prostě já nechápu, jak sakra já prostě nikdy nepochopím tyhle lidi, kteří reálně tedy scamujou děti. Možná, že ještě má scam link na nějaký free robuxy, o tomu prosím vás lidi nikdy nevěřte. Tohle, hlavně děti, ať tomu nikdy nevěří. Protože je to třeba jejich rodiče, to můžou ukrást o peníze, protože třeba můžou mít, třeba nemusí mít, třeba jsou na jejich účtě a nemá ještě zablokovanou kreditku, jakože u nich. Jestli nevíte, co to znamená, tak to je třeba, když tam to dítě něco omylem koupí, tak a ten rodič asi na to přijde, tak jim asi tu platební kartu zablokuje, protože to třeba může být nějaký scam reálně. Já jsem si takhle chtěla prostě něco na prostě nějaký, nevím, takhle na nějaký stránce, ale prostě na nějaký random stránce prostě a prostě tam je místo té aplikace nějak, to kaboka jsem si myslela, na počítači samozřejmě, to by tam vyjelovala nějaká divná prostě aplikace, kde si můžeš najít nějakýho partnera.
Jakože já jsem na to ještě dost mladá a stejně už a stejně nikoho miluju, takže jakože já opravdu přes tyhle ty sračky opravdu nepotřebuju si najít nějakého partnera. A tak zpátky k AO Gaming Robloxu. Prostě proč jeho avatar reálně vypadá jako nějaký teplouš prostě, nebo gay. Prostě a prostě máš vždycky holčičí prostě text to speech voice. Prostě, jestli nevíte, co to znamená, tak to je takový voice changer, když tam nechceš dávat svůj skutečný hlas, tak to tam dáš tohle právě, že přes CapCut, nebo já ještě nevím přes co, prostě přes tyhle ty voice changery. Takže prostě tak, no. Reálně, jo, a ještě to patří k Uwu Cute Single, by the way, jak prej, že tam odhalila svůj hlas, reálnej, ano, opravdu reálnej, ani trochu to nebylo reálný, reálně jsem si takhle jednou prohlížela prostě ty text to speech, jakože ty na CapCutu a tam jsem reálně našla jeden ten zvuk, který je empathic female. Ano, a opravdu to znělo jak ona, takže reálně to nebyl její skutečný hlas. Takže prosím vás, ať nikdo do těch dementních komentářů napíše, že u toho odhalení toho hlasu, nevím, jestli to už nesmazala, ať reálně, že to reálně asi nebude její hlas, protože reálně, když jsem to slyšela v textu speech, tak reálně to musel být textu speech. Protože kdo by sakra měl i takovýhle hlas? No, to samozřejmě, že nikdo i neví, proč jsou ty lidi tak dementní, ale prostě takhle. Takhle to prostě bude, prostě doufám, že nikdy ty divný lidi, co skemují děti, tak prostě dostanou, doufám, že ban. Takže tohle bych pro tohle video bylo všechno a zatím papa.